Tak, dobrý večer. A o tom, jak se zavádí základní příjem, je opravdu nejlépe asi říct něco z praxe. Praxe vypadá tak, že se diskutuje. My jsme začali diskutovat někdy v roce 2010 na Pirátském fóru a diskutujeme prakticky dodnes. Ty první příspěvky týkající se té diskuze od Marka Hrubce, a protože jsme hodně zaměření na internet, takže jsme si nacházeli spoustu dalších zdrojů a na ně se navzájem odkazovali a to nám pomáhalo si mnohé vyjasnit. Nicméně tyhle diskuze měli vždycky stejný základ, vždycky jsme se museli vracet k tomu, proč vlastně ten základní příjem chceme. Vždycky jsme se museli znova a znova utvrzovat v tom, že společnost je ve stavu, kdy se něco musí stát, kdy už na trhu práce je stav takový, že nezaměstnanost nelze zastavit tím, že budou politici nabízet pracovní místa, a myslíme si, že ty politici, kteří tady pracovní místa nabízejí, že prostě lžou, že tudy cesta nevede. Proto jsme se vždycky snažili vycházet z reality. Ta realita je taková, že technologická nezaměstnanost narůstá. Nevím, určitě znáte příklad ze zemědělství, kdy za posledních 100 let místo 100 rolníků pracuje jeden traktor, takže to je 100 ku 1. A práce se udělá 30x tolik, nebo nevím, tenhle ten poměr jsem teďka plácnul, ale výkonnost stoupá při mnohem menším počtu zaměstnanců. To je trend obecný na celém světě a ten nelze zvrátit. Tady z toho jasně plyne, že ta potřeba něco s tím udělat je jasná. Proto jedna z možností je základní příjem. Není to jediná možnost, jak z té bídy ven. Jo? Je možné uvažovat o zkracování pracovní doby, o tom, co teďka Němci zkoušejí, ten kurz systém, nebo jak tomu říkají, Kurzarbeit, že se vlastně střídají v té práci, ale furt to neřeší ten problém, že té placené práce ubývá. Tady je jasná další zpráva. S minulým, někdy před pár dny jsem zaslechl nějakou statistiku, že asi 75% lidí očekává od státu, že by jim měl zajistit práci. To je pohled tak před 30 lety bych někam zařadil. Tady už jsme dneska někde jinde a takhle uvažovat nelze. Lidi si neuvědomují skutečnost. Dále jsou další věci, které ten základní příjem přímo požadují nebo něco, nějakou změnu vyžadují. Je to ten systém peněžní, který sám o sobě dávno odtržený od reality ekonomický a nepřispívá žádným způsobem k podpoře růstu ekonomiky. Ten finanční systém si žije svým vlastním životem. No, přitom naše ekonomika neustále roste a není potřeba vlastně, aby se zvyšoval počet pracovních míst, to už říkám furt dokola to samý, ale jinudy se to vysvětlit nedá. Takže my jsme v praxi po těch diskuzích občas si tak zahlasovali cvičně, takže v prvním tom hlasování to byla jenom anketa, kde se zúčastnili i příznivci, takže to nebyli jenom členové, tak tam nám vyšel poměr asi 71% pro základní příjem. Jak vysoký? Vyhýbáme se tomu definovat výšku základního příjmu, protože
si uvědomujeme, že to se musí řešit vlastně až nakonec. Nejdřív se musíme rozhodnout, že něco chceme. A já potom, když tak se k tomu vrátíme, jo, k té výšci, ale nemá smysl uvažovat o tom hned v prvním větě, jak vysoký základní příjem a kde na to vzít. To je otázka priorit a další přípravy, už mluvíme o penězích z rozpočtu a okolo toho. Peníze nejsou pravým vyjádřením té práce, podle nás. Není možné všechno vyjádřit penězi, jako je spousta práce neplacené, která vytváří ve světě více užitku než práce placená. Zhruba tak není možné všechno vyjádřit penězi. Ale to jsme zase odbočili. Tak. Takhle teda po třech letech diskuze a občasném hlasování jsme dospěli letos na jaře do stavu, kdy iniciativa evropská vypustila sběr podpisů. My jsme si toho taky všimli, trošku s stanoviskem jsme podpořili tuto iniciativu, vydali jsme to jako stanovisko pirátský a znova jsme rozjeli trošku už závaznější hlasování o tom, že budeme požadovat od našeho republikového předsednictva začlenění základního příjmu přímo do programu. V tomhletom členském podnětu se už rozhodovali pouze členové, trvalo to dlouho, trvalo to asi 3 měsíce, než jsme se dobrali k nějakému výsledku a po těch 3 měsících jsme se sbírali dostatečný počet hlasů a tím jsme vlastně zavázali předsednictvo k začlenění tohoto programového bodu, základního příjmu do programového bodu. Přitom ale ve znění, že budeme podporovat diskuzi a že budeme i všechny ostatní programové body upravovat tak, aby myšlence základního příjmu vyhovovaly. Tady už narážíme na ty peníze, že není možný na jedné straně chtít základní příjem a na druhé straně snížit všechny daně a nemít nic. Takže musí ty akce probíhat souběžně, není možný jenom něco chtít a nevědět, kde na to vezmeme. Takže tohle to jsme tím členským podmětem taky nějak se k tomu dostali nakonec a v tom konkrétně nakonec bylo 63% pro, takže i to je velice výrazné. A v závěrečném hlasování o tom začlenění už přímo do programu bylo 66% pro, nebo 66 lidí pro, 33 proti, ale on to vychází stejně. Ale 15 se zdržel, takže tady je to trošku méně přeci, no tady je to nějaký. Takže to bylo částečně umožněné tím, že pirátská strana funguje ze spodu. Takže tam nejvyšší hlas má celostátní fórum. Jsou to vlastně všichni členové a jenom díky tomu a dlouhé diskuzi a vysvětlování a neustále mluvení o všech možných argumentech jsme nakonec k nějakému výsledku došli. No, ve světě jsou odlišní modely toho základního příjmu. My jsme uvažovali jeden z těch nejjednodušších, který prosazovali i německý piráti. V Německu zrovna ty strany, který ten základní příjem, byly piráti, Die Linke a Grüne Zelený, z těch dva se do parlamentu teďka dostali, tak uvidíme, co s tím dále provedou. Piráti tam neprošli. U nás, jak tady Zuzka zmínila, tak z těch, co se týče těch stran, tak je tam u hnutí Alternativa Zdola a Pro Alt. To jsou hnutí, které se tím zabývají. A to už jenom ale opakuju, co Zuzka povídala. Ještě myslím, že změna o tom taky diskutuje. Na posledním televizním vystoupení našeho Jakuba Michálka, kde byl korytář změny, tak náš Jakub Michálek zmínil přímo poprvé jako český politik v televizi, že uvažujeme o
všeobecným základním příjmům, my tomu ještě říkáme všeobecné umění strany. A korytář se k tomu přihlásil s tím, že oni o tom taky diskutujou, takže tím mě potěšili tito dva pánové oba. O KSČM jsem do dneska netušil, jak moc tam ta diskuze probíhá, ale rád se zkontaktuju s některýma lidma. A mluvilo se tady o zdrojích a o srovnání s Aljaškou, to my nemáme moc rádi, protože to je specifický příklad docela. Proto jakmile na Pirátském fóru někdo napíše, že už to na Aljašce funguje, tak to není to pravý Libový, protože my tady žádnou ropu nemáme, mít nebudeme, ale ono je to jinak. Ty zdroje, jak zase už tady moje předřečnice řekla, nejsou ropa, nejsou, nebo není to jenom ropa, to bohatství vzniká nikoli prací člověka, ale prací strojů. V dnešní době už člověk sám o sobě vyprodukuje nepatrný zlomek toho, co ta společnost používá. Proto financovat základní příjem z toho, co vyrobí mašiny, by neměl být problém. Produkce se zvyšuje, počet lidí potřebných na tu práci klesá a peníze jsou jenom prostředek, jak to bohatství rozdělit. Takže kde je vzít, není až tak důležité. Teď tady.